No, samozřejmě sice zbývají dvě úplně prázdný, ale já tam do budoucnosti, kdybych chtěl něco přidat k tomu třízení, třeba tady na ty barvy to určitě nevyjde, tak ty barvy potom nasázím ještě sem do té, takže ta nebude prázdná, tady zůstane jedna prázdná, a když prostě budu mít nějaký itemy, které už sem třeba nevejdou, tady do té bedny, jo, třeba to sem naflákám tím dřevem, tak mám tady jednu prostě zásoby, prostě aby mi nechybělo potom. No, teď tady to naberu ještě vodu. A to budu se jako první, abych na to zase nezapomněl. Tak to by... Já nevím proč se to takhle mění na tyhle ty coolant cely, ale to je hrozné. Nebo coolant, water cell. Když to beru z toho. No to jedno. Teď budu asi rozstřídit tady to. Já si pak udělám ten kyblík nějak jinak. To se to ještě nerozstřídil, no tak to je jedno. Takže teď tohle, tohle. Jo, trubky rozstřídím zvlášť, teda všechny. Trubky a pipy. Tak, takhle, takhle. Tady máme další, tady máme. Tady máme další trubku, tady máme taky další trubku, ještě hodně jich přibyde. Tady máme tuto. No, zatím jsou to všechny trubky, takže jdeme na další věc. A k tomu to ještě hodíme tady to, to k tomu patří. Pak teda, tady to je redstone věc, to ještě potřebujeme třídit. Pak je tady tohle. Tohle. Repeater. Takovejhle kabel. Těch bude taky dost, protože to má různé barvy, jo. Prázdná, šedivá koule, tohleto, kabely, gumu. Tady to zatím teda třídit nebudu, na to kašlu. Tady to už nebudu nikdy v životě používat, tak to brát nebudu, ale tohle ještě určitě použiju. Dále, co tu ještě můžeme třídit? To už taky nebudu nikdy mít. Tanky. No a navíc nemáme zatím místo, takže to uděláme potom. Postupně všechno, co mi dojede do toho, tak si to budu vždycky přidávat. A teď jdem teda od začátku. Takže já bych začal možná třeba těma trubkama. Tak a ty už rozsvítíme takhle, ty asi nezaberou úplně všechno. No a když bude ještě víc, tak já dám takhle 4 místa na ně. Začneme bílou. Tak. No. Co ještě request pipe? No a tak takhle to zatím bude stačit. No, tady do druhý hodíme. Tyhle věci to vezmeme asi až nakonec, těch bude nejvíc, tak proto zaberem zase celý tady to. Když bych mohl udělat kabely třeba zvlášť takhle, co? Já udělám kabely zvlášť, ty hodíme ještě tady k tomu. Tohle hodíme tady k těm trubkám. A hodíme tyhle ty všechny kabely takhle do jednoho. Ještě tohle redstone, ten bych mohl dát, já dám sám tady k redstonu. Tady není redstone, tady redstone. Tady to je ta redstone věc, tak to třídíme sem. Jo, ještě tady ty kabely. Pro gumu uděláme samostatnou trhu asi. Asi jo. Takže tu uděláme samostatnou trhu takhle. Ještě musíme rozstřídit dřevo, takže normální dřevo, takhle,
opracované dřevo, takhle opracované dřevo, tam už musím já, to je nás radši vezme jedno. Kamenný druhý dřeva nemám, tady by saplingy samozřejmě musíme taky třídit. Vezmu snad třízení ještě tohle dřevo. Tenhle sapling, tak. To bude rovnou předělat. Tak pojď, no tak. Jo, pak vám přesvědčím tady to a prášky. Dobře, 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 dobře. No, tak se tím nechám. To uvidíme potom, jak se rozmyslím, co už musí z toho třídit, co ne. Teď to nabereme ještě ty ingoty, takže tady to, tady to. Tak od každého jeden. Takhle a takhle. Pak samozřejmě drahkami. Nebo drahý takhle, tam je toto uranium. Tady mám být někde nějaký diamant, aspoň jeden. No já jsem všechny vlastně zrušil, ok, tak já si vezmu tady ten blok. Tak jo. Ještě se koupím tady. Tady tu věc chci třídit taky samozřejmě, i když to už nebudu moc potřebovat. Tohle to chci třídit, modré ještě nemám. Uhlí. Vlnu, samozřejmě ta bude chtít ve všech barvách rozstřídit. Tohle ne. Takový herec s tomu chci ještě třídit, sklo samozřejmě a to je pro zatím všechno. Tak, teď kde bylo dřevo? Přesně v tom druhém. Tak ne, tak ještě tady v tom. Jo. Počkat, tady to jsem nějak nedomyslel. No tohle dřevo už tam je, takže ještě tohle dřevo. Tam ještě tady jdou jiný. Ty teď nemám. Tady kam jsem dával tu gumu? To jsem dal sám, že jo? Jo. Tak k tomu hodíme i tohle dřevo, protože z toho to dělám. To dřevo na nic jim nepoužiju. Dále tady k těm barvám bych chtěl dodat tohle a tohle. Ještě prázdnej ten kyblík by to chtělo. Ten si podnesu. Tak, tady rozstřídíme. Drahý kameny. Co máme za barvu? Jenom bílou. Takže bílá oranžovou jsme dali tam, tady bude tato růžová třeba, tato i tady, protože on jich bude víc, to jsou ještě minimálně dva jsou, plus ještě něco určitě bude. Takže guma bude modrá, tady žlutá, tady bude taky žlutá. Dále. Tady ta ingoty, OK. Zelená. Dobře. Takže jsme dali saplingy třeba ke stromu, ať šetříme. Ne, to bude bio. Já udělám tady jedno pro bio. To byla zelená, takže růžovou. Veškerý bioodpad bude tady růžový.
proto určím takhle celý, protože bio bude hodně. Ten redstone jsem ještě neuklidil. Blbě zase. Takže redstone půjde tady k tomu. Tak, teď. Co teď? Díl a pazurek a uhlí, to by mohlo jít spolu někam. Klidně. Tak to bude růžová, takže šedivou, OK. K tomu můžou jít třeba i torčky. Kam jsem dal? Tady dřevěný věc, co jsem dával sám, že jo? Tak mezi to samozřejmě patří i tyčka. Jo a sklo. Sklo dáme k písku, dáme to k písku. Když ono to pak, no to nevadí. Ten písek se brzo zaplní. Takže to tam to nějak moc dávat nechci. To dám asi k blokům obecným. Tak se poružují světle šedivou, ok, tak to uděláme světle šedivou. Tak a tady uděláme vlny, takže to bude tady to. Takže bílou sem dáme, no jich je 16, tak no to je jako tak 5, 5, 5, no a 1. To přesně tak blbě vychází. Takže půjdeme si obarvit všechny vlny. Výborně, takže já pak budu si dělat ještě jednou ty barvičky. No to bylo chytrý. Tak už. Ještě jedna. Dobrá. Já přemýšlím, že ty vlny budou třídit s barvičkama, protože barviček stejně nebude moc. A ty vlny se do ty bedny krásně vejdou. A oranžová, tak to ještě nazveme oranžovou. Nebudeme tím zabírat zbytečné místo, které nemusíme. Beru teda tuhle tu, kam jsem jí dal. Tady, tak, tady ne. Tak. Jdem pro další bloky. To je to vlastně všechno. Jo, tady mám jen prázdnej, výborně. Tak ještě jídlo jsem netřídil, takže tohleto, jabko, tak a jo, to je třeba uvařený taky. No a teď přijdu ještě od těch barev všechno, takže uděláme ještě barvy, takže musím jich 16, bez randa. Ok, tady bude pak ještě oranžová, půjdeme ta rovnou. Tak ještě mi zbývá 6 barev. Zelená, to je jedna. Světle zelená, to je druhá. To mě ještě napadá, že to bude chtít světlo modrou.
Nevím, jestli to udělat tady z toho, zkusíme to. Půjde, výborně. No, tři, takže ještě tři potřebu barvy. Tak, hnědá, jedna je hnědá. To mám tady, to jsem se namnožil. Problém sehnal docela. A pak chybí azurová, určitě. Určitě chybí azurová. Na to potřebuji určitě lapis. Myslím, že červenou a bílou, ne. Takže to takhle, takhle a ještě něco k tomu. Nebo je to takhle, ne. Tak já zase nevím. Jo, to tam byla. Ne, co tam bylo? Bílá? Ne, zelená. Ne, co to... Aha, no to takhle, jasně. Ok, tohle nechci. No taky ne. Tak furt nám chybí dvě. Jedna je právě takhle z těch tří barev a já už fakt nevím, co to je. Jak se to kraftí, to si furt nemůžu zapamatovat, takže to najdem. Ježiš, to je bordový. Takže určitě nám chybí, jo, to bude ta purpurová, že jo. Ne, to mám tady. Žlutá, světla, zelená, žůžová, máme, toho máme všechno. Jo, černá nám chybí. A co ta poslední, oranžovou máme. Jo, protože tady jsou různý druhy toho, nám chybí fialová. Jasně, nám chybí fialová, to je červená s lapisem, nebo s modrou. Tak to tu máme, tak to super. Tak a to druhý bylo černá. To máme tady. Tak super, máme všechny barvičky. Barvičky to uklíme, tu už budeme mít natřízený všechno. Krom teda ještě barev na kabely. A to teď kašlu. Tak. Tak. Takže barviček je dost, ještě jsem přijel prostě na kabely, barvičky to je taky 16, 9, 17, 12, 13, 14, 15, 16, no to bude akorát. To bude akorát, když jste nevěděli, co myslím, tak je to... No, tady ty barvičky ještě budou. Třeba někdy jednou. Tak, tam, to se tam vyjdou akorát, takže to super. Jo, počkat, já mám ještě prázdný ten, tak to se tam nevejde, no tak to je bomba. No to nevadí, tak to ještě dáme prázdný. Jsem zapomněl dát tady k těm. No, teď ještě jídlo tady doplníme někde, kam jsem to zapomněl, kde to je jídlo, tady. Takže takhle, pak samozřejmě doděláme i další jídla. Tak. A teď teda, tady už jsem dával ty věci, jo, tak k tomu hodíme asi takovýhle šroubovák, ten bych chtěl taky třídit určitě. Potom tam dám to, no to nebudu si chtít třídit na to kašlu. Dřevěný věci, tak tam bude i crafting. Vás možná stopnu, nějak se tady dotřídím za kamerou, ale už to bude asi všechno. Já se ještě tady jedno kouknu, co nám tu chybí ještě rozstřídit. To je docela to všechno, včeličky třídit zatím nebudu, ta určitě nebude ani potom, to je jedno. Jo, tady ta bílá blbost, marble. My sice, já sice třídím jako takhle bílej, ale netřídím ten základní, tady tu nemám. No tak s tím se teď neudělám, to nechám, jo, tohle taky do lootu. Koleje by to chtělo třídit. Tohle to do dřeva. No, já už nevím. Já se tady blok. Tady blok. To ještě netřídím.
OK, dobře, ty půlky vezmu. Tady ten kousek. Nevím, jestli znovu to pírko, asi jo, že. Jo, ještě prášky. A rudy. Takže tady jednu rudu, druhou rudu, třetí rudu, čtvrtou rudu, zatím ji nemám, pak tam dodám další a vezmu tady od z každého prášku, takže tin, copper, tin, coal, jo, lapis, jo, ten vlastně jde do barev, tam jsem mu ale nedal. Tak glowstone prášek, střelný prach to půjde do lootu, nebo do prášku, půjde do lootu. Redstone ten má vlastně samostatný. To bych mu dal taky do prášku, ale já tam do prášku. Ten, ok, a další mý prášek tu není zatím. Guma, tady už nic není teď. Přijdím do barev. Kopr, kopr, tin a tin. Ok, tady nic a tady dám ještě tohle do jídla. Tak jo, tohoto rozstřídím a to už vidíme všechno, krom tady kaktusu ještě teda. Kaktus vezmám taky. Ten ale nevím kam půjde. Zatím necháme. Tady chci hodit tohleto do dřeva. Tohleto do dřeva, do dřeva, do jídla. Tohleto vyndám, to půjde do prášku. A tady nebudu dávat redstone zbytečně, to dám tady do redstoneových věcí. A tady červenou zaberu pro něco jiného. A to třeba pro ty bloky, protože tady bude místo dost. Ježiš, já to přejeli. Dobře, takže sem půjdou takhle bloky, tady to, tady to. Ještě tady přesunu bloky tady odsaď, ty byly tady. Jo, hele, sklo. Jo, to bylo do obecných bloků myšlení, že jo. OK, a tady hodím rudy. A tady hodím prášky. Tak samozřejmě těch taky bude víc ještě postupem času. Tak, tady blok. Já jsem chtěl vyjmout nějaký ty drahokamy. Tady, tak to byl taky drahý kámen. Jo. Tak to vezmeme červenou třeba na kole a to z druhé strany. To je ještě třeba potom ty zlatý, deteční a nějaké věci jako rozejčky. Tak to budeme třídit tady. Tam se to vyjde rozejček, druhý kole, třetí kole, dva rozejčky, no to se nepoužívám, tak to necháme zatím volný. Sem ztratí a ty bych chtěl mít ještě ten loot. Tak, loot, tam se dává loot. Ten mobu. Tam barvy, tady ne, tam ne, tam se dávají smluvu, tady, takže tu máme rekla a to máme prášku, bude já vůbec střelný prach potřebovat, já mám prášku, pěkně, tady že by, ne, bože, se trefím. Takže tady dáme do prášku, to prášek, tak necháme.
Kaktus, kam půjde kaktus? Do bio, to je bio, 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 jsem říkal, že bude hodně, tak to jdeme do bio. No a co se týče tří, tak to už by mohlo být všechno ze surovin toho, co zatím máme. Já si tam musím udělat ještě nějaký vstup, to bych chtěl určitě. Já si udělám asi tady v rohu takhle zatím provizorně. No, provizorně na furt, ale to je jedno. Respektive takhle, to můžu takhle zatím, aby to nebylo vidět. Ne, počkej, tady budou pipky, tady budou pipky, ok, tak ne. Tak vše povedou trubky. Takže asi tady. Tady to potom nějak udělám. Asi by to šlo dolů. No. Já stojím pro placky dřevěný a žebříky. Dávno jsem je sem nedával. Samozřejmě, že jsme dali nám. To se radši vezmu, kdybych hlavu neměl. Víš, já jsem jich tam měl plno. Ne, tady jo, co to? Zároveň jsem říkal, že chci žebříky, takže vezmu nějaký dřevo. Žebříky můžeme taky třídit, takže já si udělám ještě další navíc. Já už jenom to bude tady, ok, takže takhle, tady to bude taky, jo. Super. Takže tady bude takhle vstup do toho. Tohle všechno ještě zadělám na tom stropě samozřejmě, teď se s tím budu odtravovat. A ještě to přemýšlím. Já ten žebřík jsem tam chtěl dát. Takže to mi vyšší jak jsem, placku už tam mám, tohle tam mám, tohle všechno tam už mám. Dobrá. Takže to vypadá, že to je komplet takhle zatím. A teď udělám jednu chytrou věc. A to aspoň jsou věci. Vidíte, bere je to, tahá je to, to je dobře. A teď myslím, že tam pojedu, pokusím tam povedu vlast. Jo, a už zde vidíte, tady je to už obarvené věci, tady se taky obarvilo, tady to se neobarví, takže to je černý. A to, co je černý, to prostě vůbec jde až do druhé třídičky, a v druhé třídičce se to obarví. A když se to ani v druhé třídičce neobarví, tak to pojede do těch druhého tam vzadu. Takže můžu tam kouknout. Se to obarvovalo, myslím, na tuhle tu. Jo, takže teď už nám jezdí dřevěné věci. Takže vidíte, že tříčka funguje. Takže my teď v rámci testu koukám, že tady ty dveře to nějak ovládá, což by nemělo, proč to ovládá tyhle dveře. To divný. Tam je něco pod tím, totiž. Ty dveře stejně zruším, protože dveře baráku nechci. Tak si udělám pak asi jiný průchod ještě. To se ještě uvidí. Tak jo, dveře můžeme třídit taky, další věc. Tak já teď chci rozstřídit tady ten bordel. Tady to všechno teď vyhážem. Jo, tohle všechno třídíme teď, takže to naházíme jen do třídičky. A užijeme si krásný uklid. Tak, mám tam hodit. Tak, ale dveře musím ještě hodit teda do dřevěných věcí.
Směřím tady. Tak. Ty už teda projeli černou, takže se objeví v té bedně vzadu, ale to mi teď nevadí. Já to ještě po další zbytek bordelu. Toho jsem nedal do obecných bloků, že jo? Nebo dál? Nedal. Toto musím taky ještě dát. Toto jsem takhle do rohu. Ale barvičky už třídím. Tady to třídím, tohle třídím, tohle třídím, tohle taky, taky, taky. Tohle třídím, tohle třídíme, to taky. Tohle netřídíme, to dáme do BIA. Tak, bio, odpad, kde? Tady. Takže to jsem tam chtěl dát. Jo, to bylo to, co jsem ještě nevzal. Aha, dobře, takže nejdřív bloky. Jo, je to tady. Aha, dobře, tak jo, tak ten blok tam je. Tak, já jsem to zapomněl, že jsem to tam už dal. Tak to všechno zase rozstřídíme. Tak, jdem po další bordel. Tohle třídíme. Tohle. Tak a teď, tohle musíme ještě rozstřídit. Tohle taky. Tohle si nejsem jistý, to tam zkusíme hodit. No a tyhle další věci ne. To samozřejmě třídíme. Tohle taky. Bednu ještě rozstřídíme, tohle třídíme. Tak, ještě tady dřevo jsem nebral, tak dřevo rozstřídíme taky. Dobře, to děláme takhle. Já nevím, donesu ještě ten bioodpad, co tu máme. Takže ne, takhle. A takhle. Další kousky do bioodpadu. A dám to sem zase naházet. Tak, co máme třeba tady? Nikoli, hele. Ten máme ještě mezi práškama. Tak, tady. Trubky třídíme, takže všechny pipky vezmeme pryč. Tohle to hodíme do bioodpadu, tohle hodíme do bia, tohle hodíme taky do bia. To už třídíme. Tohle třídíme. Tohle bychom měli teoreticky taky třídit. Tohle taky. Dobře, tak jdem to zase vyhodit. A nejdřív hodíme ty nové věci do třídičky. Takže prášky bych měl tady někde vzadu. Jo, takže nikolit, další prášek. By odpadl hned vedle, takže tam přijde tohle. Tak a ten pro zbytek, takže tady musím ty prášky rozstřídit. Ještě pouštím do jedné bedny, ale prostě si je přesunem a tak to řeknu, tady z té bedny pryč. Tady vezmu aspoň něco. Tak. Ještě to zbyteček, pojď ke mně, tak. A tady vyprázdníme ještě, co to nepatří, tohle třídíme,
Dobře, do třídíčky to hodím ještě tohle a tohle. Když to už se používat nebudu, ale nevíte, kde to vezmete. Ještě udělám nadřízení tady toho. Tohle střídíme, tohle taky třídíme, tohle. Já jsem ještě teleportační pipe nedal do třídičky. Bedpack. To třídit nemusíme, tohle to. Takže to zatím necháme. Tohle to tam naházím ještě do té třídičky. Tak tohle ještě dáme rozstřídit s tím, že ještě vezmu tady bednu na rozstřízení. Ne, já jsem už tam vyhodil. Aha. Dobře, to nevadí. Tak dojdeme tady do té zadní bedny až. Tohle blíž, takže tohle se to skládá. Hodím jsem tohle a tohle jsem ještě nedal třídit. OK. Hele, protože ta žlutá se netřídí. A tohle taky ne. Jo, a dveře ty ještě neměly šanci projet, ty projede totiž dřív, než jsem je tam dal do třídičky. A já možná vím, čím to teď bude, protože, a toho jsem se bál teda. Protože oni jak jsou tyhle ty opotřebovaný, tak ono je to asi nesežere. Což je docela blbý, protože teď mi tohle celý nebude třídit. Jo, jasně, jo. Ono to bude i podle těch čísel. Takže tohle celý třídit nebudu, bohužel. Takže to musím třídit ručně všechno. Tak, tady to ne. A počkej, jo, zelenou jsem sem nedal. Já jsem si nedal zelenou barvu na třízení, ne, fakt, že ne, tady tu. Tak to se netřídilo z toho důvodu, OK, taky sem dáme. A teď se to vejde aspoň do týdny? Jo, to se vejde, no, ale nejdřív to musím tady házet. A bude to do oranžový, OK. Takže najdeme si tady na té straně oranžovou, to je tady, takže sem půjdou barvičky, jo, ty už se sem i třídějí. Takže se nalazíme tyhle ty. A ještě pro ten zbytek. Tam je to bohužel udělaný tak, že ono každá ta opotřeba má jiný IDčko. To znamená, ta celá má 1307, ta jednou použitá má 1307, tu dvojtečku 1, dvakrát použitá bude mít dvojtečku 2, třikrát použitá bude mít dvojtečku 3 a vlastně to je po každý jiný IDčko, takže proto to netřídí. A všechny tam samozřejmě nevyplním. Takže toho naházíme sem. Tak ještě jsem chtěl jednu barvu nechat pro tohle to, jo, bedna, upgradey, to půjde tady po červenou zelenou, takže do zelený. Tady, kde byly trubky, tak jsem dát ještě teleportační, tady do toho dám ještě tenhle ten, mining pipe a tree top, ty půjdou tady k těmhle věcem. Tak a to je zatím všechno. Tak, oranžová tady. Takže jo. Takže vidíte, že všechno je rozstřídení, když se kouknu tady do těch beden. Takže tady je loot prostě z těch. Tady jsou dřevěný věc. Vidíte, ty dveře už se tam daly teď na podruhý, když jsem je tam hodil. Tady je hlína. Jo, tady já nevím. Jo, tady máme jen ten černý. Nevím, kde je to ten bílej. Ten bílej, jo, naházel jsem ho tam. Jo, tak tady je bílej.
Jo, někde tady bude kobyl. Jo, tady písek, dřevo, tady je kobyl a nevím, proč tady je dřevo. Jo, to jsem tam dal vlastně před tím omylem, jak jsem tam pustil to dřevo, ještě když tam nebylo zapojená ta třídička. Takže jo. Tak, já teď si budu muset nadepsat, co kde je. Protože absolutně netuším. Jo, počkat, ne, dřevěný, dřevo bylo tam a dřevěný co tady. Tak já si vezmu tady to. Abych trošku zadělal tady podlahu. Tak a já si myslím, že to je prozatím všechno. Ještě na tomto zapracujeme teď na těch request pipách. To udělám buď příští nebo přes příští díl. Tak či tak, tohle už bude konec dílu, já nevím, někdo natáčím, už to bude dlouhý, no, hodina a půl, pro boha, no tak to bude nahrávat dlouho na YouTube, tohleto. Takže doufám, že takhle dlouhý video vám nevadí, no, vy většinou říkáte, že dlouhý videa jsou dobrý, takže to jsem rád, za to vám děkuju, ale teda, já si myslím, že hodina a půl je až moc, takže já už to nebudu pokecávat, loučím se s váma a u příštího dílu ahoj.